jen dva muži z Česka dokázali vyhrát tenisový Wimbledon. Byl to v roce 1954 Jaroslav Drobný a před 50 lety náš milý host Jan Kodeš. Děkujem, že jste přijal pozvání. Pane Kodeši, pokoušel jsem se dohledat přesný datum vašeho triumfu. Bylo to 7. července v sobotu? Bylo to 7.7., ano. 16.35, ano, čas. Pamatujete si to takhle? Pamatuju si to přesně, 7.7. No. Tam je zvláštní, že jste hráli vlastně v sobotu, že až dámské finále bylo vlastně až neděli, což je dost nezvyk oproti současnosti. Já mám pocit, že jsme hráli v neděli, ale... Ne, to byla sobota určitě. Určitě, no tak to bylo v sobotu. Už. Bylo to v sobotu, ale vím, že prostě nějak pršelo nebo co a že se něco dohrávalo v neděli, protože normálně se... Ano, bylo to v sobotu, protože v neděli se nehrálo dřív. V neděli se dřív nehrálo vůbec. Ani druhá neděle turnaje. Ani druhá neděle se nehrála, takže výjimečně se hrálo v neděli, protože dohrávala Kingova finále čtyřhry, dámský čtyřhry a i finále mixa. Je fakt ve vaší knižce Tenis byl můj život, která je mimochodem skvělá, velmi doporučuji. Jste psal, že jste vlastně po svým finále ještě pak šel na čtvrtfinále mixa s Martinou Navrátilovou. Ano, to je pravda a to jsme šli na kurt číslo 2 a prohráli jsme proti King Davidson, Owen Davidson a Billie Jean King. Já vždycky obdivuju, jak si tenisti pamatujou všechny tyhle ty výsledky. A to bylo jak je to možný? To bylo čtvrtfinále. No, tak já si pamatuju si hodně. Jako hráč si většinou pamatuje všechny takové ty mezníkové věci, to znamená, pamatuje si většinou finále. A hlavně já si samozřejmě pamatuju daleko víc ty prohry, kde jsem měl pocit, že jsem měl vyhrát a nevyhrál. Jo. To je daleko horší. Ty vítězství člověk bere jako, že vyhrál, pamatuje si je taky, ale spíš si pamatuju to, kde mě to mrzí, že to nevyšlo. To znamená, to je třeba US Open, ty dvě finále. Že? Kdybychom se vrátili k Wimbledonu 1973, vy jste říkal, že jste letos tady pozvaný jako čestný host All England Clubu, nebo jak je to přesně? No, je to tak, že prostě ten chairman of Wimbledonu zve, má takzvaný speciální hosty, říká se tomu special guest, a ten ty vybírá každý rok a vybírá je podle toho, vždycky jsou to ty mezníky, kdo vyhrál třeba před 30 lety, 40 lety, 50 lety. Tak to je každý rok určitý počet mužů a žen, většinou je to tak kolem takových 6 až 8 lidí. Co to znamená přesně být čestný host při Wimbledonu, jako co je váš no, program? No, má to v první řadě to má, bych řekl, jako finanční výhody, protože tomu čestným hostovi platí úplně všechno. To znamená, platí mu letenku první třídou i pro manželku, platí mu hotel, je pozvaný do ty královské lože několikrát, někdy dvakrát až třikrát. No a to v podstatě je docela jako významný, no, protože ty náklady jako jsou veliký, jako prostě to se to nezdá, ale vlastně to ubytování v Londýnu je strašně drahý, takže samozřejmě je to příjemný, být čestný člen. Co znamená ještě být člen All England Clubu jako takový, mít ten kulatý odznáček, který vy vždycky nosíte, když každý rok přijedete? To má taky velké výhody, protože mám dvě sedadla na centrálním dvorci, který patří jenom mně a můžu si tam posadit, koho chci. Tak to je taky velice významná věc, protože to normálně jako sehnat lísky jako do Wimbledonu je strašně těžký. Většinou wimbledonský finále je jeden rok dopředu už vyprodaný, někdy semifinále, takže to samozřejmě je velice příjemná věc. No. Je to tak, že třeba ten All England Club na mě to působí, že to je taková jakoby parta už relativně známých kamarádů, který když se člověk vrátí, jakože tam potkáte starý známý, že si popovídáte? No, tak je tam spousta členů, který ani neznám. Já samozřejmě znám některý, ale já jsem třeba s nima absolvoval zájezd do Kanady, kde prostě All England Club pořádá vždycky takový prostě reciproční jako zájezdy, tak prostě jsme strávili 3 neděle v Kanadě, kde jsme hráli v Torontu a v Montrealu a ve Vancouveru, jsme hráli přátelský zápasy, oni si to strašně považovali, že jako vítěz s těma členama jedu, protože ty členové to jsou vlastně amatéři, některý jenom pár nás tam bylo takových, který hrajou prostě nějak významně a letos se chystám s nima do Indie někdy v listopadu, takže
takže, takže letos do Indie, ale to samozřejmě je to taky náročné na peníze, protože tam si musíme platit ty věci, ale je to prostě taková čest a oni si to strašně považují, když s nima letím. A samozřejmě během roku můžu kdykoliv využívat ten klub, můžu kdykoliv během roku tam chodit hrát, kdybych chtěl, tak tam můžu přiletět, vzít si tam hosta, zahrát si tam tenis a tak dále. Že? Tak ty výhody toho členství jsou velký. Využil jste toho někdy, že jste si šel zahrát? Mimo, jenom jednou jsem toho využil, ale využívají to některý ty kluci, co bydlejí v Londýně, že jo. Tak ty, co mají byt třeba v Londýně, já nevím, Pat Cash, nebo prostě, myslím si, že i Martina Navrátilová, ty, co mají byt v Londýně, nebo Stefan Edberg, tak ty tam občas zaběhnou a zahrajou si tam, to jako je možný, no. Že se dá říct, že o jako bývalé šampiony nebo vlastně členy klubu se o England Cup velmi dobře stará. No, ale my jsme vlastně čestní členové klubu, ale my nejsme ty hlavní členové. My nejsme členové jako stoprocentní. My jsme honorary members. Jo? A honorary members znamená čestní členové, takže to okamžitě samozřejmě končí s tím, kdybych prostě já odešel, kdybych zemřel, tak to členství padá a už prostě žádný mojí jako příbuzný nebo nějaký nemůže nikdo dědit to členství, prostě to neexistuje. Že jo? No a ten počet je omezený nějaký kolem 200, nebo jestli si dobře pamatuju, že tam je? No, počet členů celkem členů je asi 600. Jo. Mám pocit, že oni jsou tam ještě takový ty členové, jako čekající členové, kteří už prostě si podali přihlášku a vlastně ty členové už to využívají, ty prostory, ale nemůžou je využívat třeba sobotu v neděli, můžou je využívat v týdnu a čekat, třeba na to čekají. Já se kolikrát tomu směju, protože říkám si, že to je jako když čekáte na občanství nějaký země, trvá to někdy 80 let, než prostě se stane tím řádným členem, který má prostě ty privilegie jako ten normální člen. Tak on se říká, že je nejjednodušší, jak se stát členem England Cupu, je to vyhrát. To se říká. No, ale prostě to členství je jako považovaný jako a je to prostě velice významná věc. No. To, samozřejmě můžu navštívit kterýkoliv prostory v tom Wimbledonu, jinak je to značně omezený, takže já mám tu možnost, že jako člen můžu všude prakticky. Akorát v poslední době nám omezili přístup do šaten hráčů, protože ATP pořád brblala a si náhodou nevynášíme nějaké informace o hráčích, jestli jsou zranění nebo nejsou a takový tyhle ty, jo, protože to, tam jsou ty bookmakeri, kteří zase sázejí na ty jednotlivé zápasy, jo, ale na druhou stranu je to trošku jako a mi to připadá směšný, protože my se s těma hráčema můžeme setkat ne v šatně, ale můžeme se s těma mimo šatnu, jo, takže to jsme se tomu trošku smáli, no, že prostě to takhle je. No. Máte třeba nějaké zprávy, jestli se v Česku nechystá nějaká připomínka tohoto výročí, třeba co se týče tenisového svazu nebo něco takového? Zatím jako nevím o tom, že by nějak prostě že by kolem toho byl nějaký velký humbuk, protože ono si to možná ani plno lidí to neuvědomí, ale pro mě je to takový, jako já bych řekl takhle, já samozřejmě, jak jste se zmínil, to 7.7., tak teďko já tam letím 6., takže druhý den tam přijdu do areálu, řeknu si, no tak hele, včera to vlastně, nebo zítra to bude 50 let, no a teď samozřejmě já, když takhle vidím ten areál, tak teďko řeknu příklad, kurty 14, 15, 16, 17 ty nebyly, že jo. Kurt číslo 1 byl úplně byl jinde, byl součástí, byl přilepený k tomu centrkurtu, to bylo jako u sebe. Pod tím centrkurtem se všechno odehrávalo, ty prostory pro hráče jako stravování a tak dále, to bylo všechno stísněné. Jo, teď samozřejmě hrálo se s bílejma míčema, jo, teď prostě jsem si nemohl sednout během celého... To byl poslední ročník, 73, kdy se ještě stalo. Celého turné jsem si nemohl sednout, to bylo nepříjemné. No a samozřejmě, to znamená, potom se to začalo stavět, že jo, nebyla ta jednička obrovská, že jo, protože ta jednička, ten kurt číslo 1, ten byl jenom pro 8 nebo 9 tisíc tenkrát. Centru kurt, ten je pořád tak, jak je. Že jo, a... No, takže teďko druhá věc je, že nás vozili autama a vyjíždělo se tou bránou u toho vstupu číslo 5 přímo do areálu. Tam nás vysadili. Church Road, a tam se otevřeli dveře, tam nás zavezli, my jsme vystoupili
a to auto jelo dál, projelo tím areálem a u ty druhé brány u čísla 11 vyjelo ven. Mm-hmm. To už samozřejmě taky není, teď už vystupují hráči mimo, že jo, mimo areál. Přijedou skoro do šatny tam ze zarůstí. No, takže teď prostě je tam, teď už zajíždějí hráči dolů pod hlavní center court, takže je tam řada změn, což teda souvisí s tou výstavbou toho kurtu číslo 1. No a samozřejmě nebyly zastřešený kurty, to znamená přerušování, plachty, déšť, čekání v šatně a tak dále, že jo, to samozřejmě se změnilo tím, že dneska ty kurty vlastně, i když začne lejt, i když hodně prší, tak ty lidi sedějí na těm kurtě center kurtu a číslo 1, protože je zatažená střecha, takže se tam dá volně chodit mimo, třeba s deštníkem, ale jinak, když to takhle bylo, tak ty lidi vlastně korzovali různě, bylo to úplně narvaný, protože ty lidi tam neseděli. Že? No, takže je to prostě trošku, ta atmosféra je podobná, když jste na tom kurtě, ale ta atmosféra se změnila mimo kurt, jo? Protože postavili novou budovu třeba jenom pro BBC, že jo? Televize má úplně novou. Tam Millennium Building. Tam to. No, to je úplně nová budova, že, s terasou a tohle. Teď samozřejmě všechny ty televizní společnosti mají teď svý koje, mají svý ty, to se strašně změnilo. I novináři to mají jiný, že to nakonec víte vy, že se tam postavilo celý ten novinářský dole, tohle máte každý svoje, to nebylo, to bylo opravdu stísněný. Jo. No a to ten trénink na tom Arangi Park, ten už existoval, ale celá ta klubovna, to Arangi Park se taky zmodernizovala, zvětšila, udělali se tam prostě jako pro ty hráče daleko větší komfort, jo, prostě, ať už to je po stránce, že jsou tam prostory na masáže a větší sprchy a tak dále, všecko se to změnilo, zmodernizovalo. Když jste mluvil o tom datu 7.7., před 50 lety, říkal jste, když jsme sem přicházeli, že vám to přijde jako včera skoro, jako že nezapomínáte. Co je nejsilnější vzpomínka na ten rok, na ten okamžik, na ten den třeba? Nejsilnější vzpomínka je, když jsem držel ten pohár v ruce, samozřejmě, že jo, ale já samozřejmě spíš si jako promítnou se mi ty zápasy, jo. Promítne se mi to přerušení s tím Taylorem ze stavu 6-5 v pátým, kdy jsme museli do šatny. A to tenkrát hrozně skritizovali všichni, že to bylo jako proti vám namířený. Že to je jako pravda. Bylo trochu... A bylo to, vlastně my jsme šli do šatny na 45 minut, jo, což jako a teď tam člověk je v té šatně a teď já jsem měl jít na podání, že jo, ze stavu 5-6 jsem měl jít na podání, takže to bylo jako, na to vzpomínám, že jo. Na druhou stranu zase vzpomínám taky na utkání s Vijayem Arbitrážem, s tím Indem ve čtvrtfinále, kde jsem byl dva míče od prohry, že jo, protože na můj servis měl 15-30 v rozhodujícím setu, že jo, takže vzpomínek je spousta, no. Spousta vzpomínek. Když jsme začali, třeba od začátku šli po stopách toho triumfu, tam důležitá osoba třeba, která vás jakoby neučila, dávala vám rady pro hru na trávě, byl Jaroslav Drobný. Můžete trochu popsat, jak jste se vlastně jakoby seznámili? My jsme se seznámili proto, protože můj otec hrál s Jaroslavem Drobným, když ještě teda byl v Praze, bendy hokej. Že jo? Bendy hokej, to byl ten hokej takovej s tou zahnutou holí, s takovým tím balonem. Je to hráli Maleček, Drobný, tenkrát to byl populární sport, tak prostě oni se dobře znali. No a když já jsem letěl na juniorku do Wimbledonu, to mi bylo 18, tak mi táta říkal, hele, až uvidíš pana Drobnýho nebo Jardu Drobnýho, tak se přihlaš a tak dále. On to samozřejmě už věděl, že jo, od někoho, že prostě to, tak jsme se seznámili. No a on mi, já si pamatuju, on říkal, už jsi někdy hrál na trávě? Já jsem říkal, nikdy, jo. No a on říkal, tak pojď, já tě vemu do Hellinghamu, aby jsi si aspoň k té trávě čuchnul, prej, no. Tak jsme jeli do Hellinghamu a tam jsme mohli na půlce kurtu, jsem si zahrál asi 20 minut na trávě, to bylo vůbec první, jako moje seznámení s trávou. Jinak do toho Wimbledonu, když jsem jel jako junior, tak jsme vlastně trénovali vlastně na antuce, spíš jsme šli na tvrdý, na nějaký do tělocvičny, nebo prostě na to, aby to byl tvrdý povrch, že jo. No a
Dneska už se samozřejmě to trošku jiný, že existují nějaký trvnatý kurty u nás, nebo se trénuje na těch umělých tvrdých površích, co se hrajou ty turné. No ale tak jsem si zahrál, no a druhý den jsem nastoupil s nějakým Dánem, který, myslím, že se jmenoval Christensen nebo co, a toho jsem porazil, a když jsem vyhrál to první kolo, tak to mě strašně potěšilo. No a ve druhém kole už jsem hrál s dvěma travařema a to už bylo překvapení, že jeden byl Angličan a druhý byl Američan, no a ty jsem vlastně zdolal teda toho ve dvou setech, toho Rémra, nějaký Rémr se jmenoval, myslím, že jsem vyhrál ve třech setech, no a dostal jsem se do finále a tam jsem dostal velkou ťavku od Egypťana Ismail El Shafeje, protože ten měl tu levou ruku, hrál levák, jo, a ten mi servíroval pořád takovej podobnej servis, jako má Petra Kvitová, hodně do zatáčky, jo, a teď mi to dával na tělo pořád a já jsem vůbec nemohl returnovat, jo, to jsem prohrál hladce a to jsem prohrál v semifinále a on porazil ve finále Rusa Korotkova, Ismail Shafeje. No a Ismail Shafeje byl dobrý hráč, on v pozdější době vyřadil Borga taky, že jo, a tak, takže to nebyla žádná ostuda, jako bych řekl, ale pro mě to semifinále v juniorech, jak v Paříži na Roland Garros, tak ve Wimbledonu v těch 18 letech byl vlastně úspěch. A vlastně jsem měl dobrý pocit z toho, že prostě mezi ty hráče, jako, že to je na dobrý cestě, jako vlastně ten můj tenis. No. Takže na to samozřejmě rád vzpomínám. No a Jarda Drobný, no samozřejmě pak mě viděl hrát ty zápasy juniorský a teď mě hned vynadal, hned mi řekl, co ty do toho strašně mlátíš, ty kazíš ty returny, to je prostě chyba, všechny returny musí jít do kurtu, za každou cenu tam musíš dostat, aby ten hráč, musíš mu půjčit ten balon, aby to mohl zkazit, vždycky ten druhý, protože řada těch lidí, když jde po servisu na síť, tak prostě ten volej nezvládne, že třeba ty nohy zadrhávají na suchý trávě a na ty zase kloužou na ty trávě, která je kluská, když je mokrá, jako by se dalo říct šťavnatá, no tak mě vynadal, řekl, že prostě mám hrát procentič, že se prostě ty, že co nejvíc returnů musí být v kurtě, což je pravda, dneska to je vlastně systém Djokovic, že jo, takže jsem si to vzal k srdci, no pak mi říkal, nehraj pořád na ESO, stejně ho nedáš, protože nemáš ten tvůj servis, není tak dobrý, hraj umístěný servis jako první rovnou do kurtu, prostě, protože z druhého servisu ti to budou zabíjet a budou ti to různě tohle. No tak mě dával mi takový tyhle ty rady, no. Takže jako vlastně takový mentorovský a já samozřejmě pro mě to bylo zázrak, že mi může něco říct a on byl tvrdý, on mi vynadal, říkal, nemůžeš hrát tak blázen, takhle se tady nehraje, na trávě to je jiný, to je jiný než na Antuce, no, to byla legrace vždycky. A vy jste jako trávu zpočátku jako neměl rád, předpokládám? No tak já jsem ji neměl rád, protože když člověk vyrůstá na Antuce, tak je zvyklý vlastně, že se ten zápas rozjede, začnou takový ty výměny, 2, 3, 4, 5 a člověk se dostane za prvé do tempa, to je jedna věc, a za druhý tím, jak párkrát ten balon dá přesíť, tak vlastně se za prvé se dostane, jak říkám, do tempa a druhá, můžete si ten balon připravit k útoku. Jo. To znamená, vyměňujete a teď vlastně zjistíte najednou, teď je ten moment, kdy můžu ten balon uhodit a snažit se ho zabít, jako ukončit, a nebo máte možnost, že máte tu možnost po tomhle tom balonu jít k síti a uhrát to na síti, anebo zahrát kraťas a tak dále. Na ty trávě, tam člověk se musí okamžitě rozhodovat. Tam prostě on dá servis a vy dáte ten return a hned budete prohazovat, když dáte s tím servismenem, co chodí na síti, hned musíte prohazovat a musíte se rychle rozhodovat. Tam není takový to, že si to dáte 20krát přes síť a pak se uvidí. Jo. Tam se uvidí okamžitě. Jo. takže to mi z začátku nevyhovalo, ale hlavně, co mi vadilo mi způsob běhání. To způsob běhání na ty trávě. A už jste měli třeba travařky, jako mají dneska jako tenisti jako s těma malýma špuntíkama? Já jsem hrál s těma ťupíkama, já jsem hrál s tím Stena Smith, Adidas Stan Smith, to byly takový ty ťupíky a potom začaly ten následující roky, už začaly dělat s takovýma malýma ťupíkama na tu trávu speciální ty boty, ale nicméně i s těma speciálníma botama my jsme byli zvyklí se doklouznout jako na ty antuce k tomu balonu různě, tím jsme si jako
vlastně ten timing jako vyprecizovali, že jo, když to tady na ty trávě, když nevyšly ty nohy třeba v tom běhu, tak prostě ten balon třeba člověk zkazil, nebo tak prostě nebylo to komfortní. Hmm. A to, abych prostě byl komfortní na té trávě, to mi vzalo takový, já bych řekl, že mi to vzalo takový 2-3 roky. A druhá věc je, já jsem v začátku měl smůlu, že jsem vždycky měl nasazený ty dobrý hráče, takže jsem neměl možnost odehrát víc těch zápasů, jo, protože jsem dostal, jednou jsem dostal v prvním kole Rouče, pak jsem dostal v prvním kole Rýsena, pak jsem dostal Tom Okra, pak jsem prohrál s Metrevelim, že jo, prostě a člověk potřebuje hrát ty zápasy na ty trávě a tenkrát to nebylo jako dnes, že tady je Nottingham a Birmingham a Eastbourne a Berlín a já nevím, tyhle ty turnaje, že jo, tenkrát to bylo tak, že byl jeden turnaj v Queensu a Wimbledon. Jo? A teď navíc tam furt pršelo, takže oni v tom Queensu vás tam nepustili na ten trénovat na trávu, pořád vás hnali do haly na parkety, jo? Takže vlastně si tam člověk moc zatrénal, takže na ty trávy jsme neměli nahráno. Jako, jo? No, ale mě pomohl potom takzvaný ten umělej koberec, který se jmenoval Supreme Court, na čem se hrály i Davis Cupy, to byla taková guma, která... To strašně rychlý, ne? No, nebyla právě, ona byla podobná ty trávě, že byl nízký odskok. Mm-hmm. Byl nízký odskok, no což bylo znamená rychlý, jo? Když je nízký odskok, tak nemají ty lidi, nemáte čas. Jo? Takže prostě to, ten balon nepodkluzoval, on prostě jako se tak polo zadrhával, bylo to podobné prostě trávě a a nedalo se klouzat. Guma na gumu jako se nedalo moc klouzat. Jo. Samozřejmě někdo říká, hele, Djokovic klouže i tady a tamhle, teď samozřejmě dneska už má jiný tenisky, už má prostě to úplně hladký ty tenisky, jak se kloužejí na betonu, že jo. No ale to jsou, některý hráči to dokážou, protože odlehčejí tu nohu a je tam rizika výronu, že jo, některý hráči to nedělají, protože mají strach, že si ten výron udělají. Takže ono to je takový komplikovaný, ale otázka zní, neměl jsem tu trávu rád. A začal jsem jim mít rád, až když jsem udělal ten průlom na US Open v roce 1970, kde jsem vlastně, já jsem vlastně z ty trávy zjistil, že tam se musí ty míče na síti ukončovat jiným způsobem, že je hrozně důležitý hrát stop voleje, že je prostě důležitý hrát kontra míče, že v první řadě ten první volej se nesmí zkazit, prostě, jo, dostat se co nejdál k síti po servisu, to jsme trénovali s tím trenérem Pavlem Kordou, to jsme hrali na Spartě, na betonu a to bylo neustále servis, na síť, volej, servis, na síť, volej, servis, na síť, volej, smash a zase takhle dokola, samozřejmě, což je strašně namáhavý na stehenní svaly, musíte do kolen, hodně dolů, že jo, protože vy, když... Pojďte výpady klasicky. No a když člověk na tu trávě běží ty síti, tak většinou ten dobrý returnista zahraje ten balon pomalej a on vám jako jde přes síť a teď vám jde dolů hned za tou sítí a vy musíte jít úplně dolů, že jo. Vy musíte úplně do kolen, to je strašně namáhavý. No, takže řada hráčů samozřejmě volila systém, že po servisu zůstávala vzadu. To už tenkrát třeba, i když oni říkali, tenkrát jste chodili všichni na síť, no tak ono se dalo zůstat vzadu, jo. Ale stejně vás to nutilo, protože kdo dřív přišel k ty síti, tak prostě prohodit na ty trávy bylo těžké kvůli těm odskokům. A kdo začal zůstávat vzadu, byl Borg samozřejmě, začal zůstávat Connors, jo, ženský ty hráli ze zadu většinou, ty po servisu chodili málo, většinou Australanky, Margaret Court a tak. Takže je to takový specifický, ta tráva je specifická a je i specifická v tom, že třeba na US Open byla pomalejší, takže vlastně tam to bylo, bych řekl, než to ten Wimbledon, ta tráva ve Wimbledonu ten první týden, jo, tak prostě jak je to ještě takový šťavnatý, jak je nová, jo, tak to je úplně co jiného než druhý týden. Proto když spálí slunce, tak ona ta tráva se trošičku jako spálí, zežloutne a trochu už je jako jiná a to vždycky říkal Renat Bergelin, když se Bion dostane do druhého týdne, tak už ho nikdo neporazí. Už se a on taky prohrál dvakrát v prvním týdnu, zrovna s tím Elšafem. Takže je to trošku jiný. Jo. Ale na druhou stranu, já potom jsem tomu přišel na chuť a bavilo mě to na ty trávě docela. Mě to jako bavilo, protože zase to nebylo takový fádní a ty zápasy na Antuce prostě bývaly daleko delší a daleko víc. Vy jste v těch zápasech třeba v Paříži na tom Roland Garros šel úplně na doraz, protože to byly 4-hodinové maratony, kde člověk šel úplně na dno svých sil, což na trávě nebylo.
Jo, na trávě člověka bolely druhý den nohy, záda, všechno od ty trávy, ale nešel tam člověk úplně na doraz, co se týče ty kondice, jako bych řekl. Já si právě vzpomínám na Jirku Nováka, který vždycky říkal, mě jako úplně uráží, že je pan Kodeš jako známý jako wimbledonský vítěz, on dvakrát vyhrál Paříž, což je jako nesmírně mnohokrát obtížnější, než vyhrát Wimbledon, vlastně jako namáhavější, fyzičtější, že jo, tohleto a pro něj to bylo jako víc, než jeden Wimbledon. Ono je to těžký, no tak samozřejmě ty servismeni tyto na ty trávě mají trošku ulehčený, protože těch S dají víc, tím samozřejmě mám na mysli McEnroe a mám na mysli Sampras, jo, na mysli hráče, zatímco na ty Antuce ten servis tolik nepíše, i když je to pořád výhoda, ten servis, ale ten servis na ty Antuce se dá víc vrátit, než na ty trávě. To znamená, na ty, pro některé tyhle ty hráče to bylo těžší. A oni taky v Paříži nevyhráli, ani Sampras, McEnroe byl blízko s tím Lendlem, nevyhrál to, nevyhrál Edberg, nevyhrál Connors, nevyhrál Wecker, mluvíme o Paříži teďko, že jo. No, protože oni vlastně, jak bych řekl, na ty Antuce zase vy potřebujete větší trpělivost a musíte mít takovou tu větší vůli se tam lopotit tak dlouho prostě, protože každý ten game deal trvá, i každý ten point i deal trvá, než na ty trávě, že jo, na ty trávě přeci jenom máte pár výměn, které jsou nepříjemné, ale pak máte řadu balónů, které okamžitě jsou rozhodnutý, že jo, ten dá SO a vlastně, takže nikdy nejdete úplně na doraz na ty trávě, jako bych řekl po stránce fyzicky. Když to v ty Paříži, to jsou galeje. Vy jste si nakonec trávu tak oblíbil, že jste si doma postavil travnatý kurt. No, existuje ještě nebo? Existuje. Existuje, mladej tam trošku hraje teďko s vnukem. Tak to jsem si neoblíbil tu trávu, kvůli tomu jsem to nedělal, protože jsem končil, ale protože jsem chtěl, aby tam byla zahrada, aby tam nebyl suchopár, že jo, takže prostě tam to prostranství tam bylo, tak jsem prostě nechtěl jsem dělat žádný umělej povrch a beton a antuku, která potom když je vítr, tak ta antuka vám lítá někde, to budete mít v posteli za chvíli červený polštář, jo, tak to prostě se mi nechtělo. Takže jsme udělali trávu, jako řekli jsme si, no tak bude tady plocha. Tak jsme tam, děti se tam vydováděli, hráli jsme tam fotbaly. Jeden nebo dva roky jsem to polil a bruslili jsme tam. Ach. Třeba, jo. No, takže takovýhle věci. No, ale pořád to mám. Teďko jsme to trošičku dali dohromady a mladej tam teďko hřebelcuje s vnukem, který má 11, no tak on po tréninku přijde domů, má koš, servíruje, síť, sloupky, že jo, mladej si jako trenér stoupne na druhou stranu, nahrává mu s košem, hraje voleje, volej vlevo, volej vpravo, zase smeč, tohle, je to dobrý. No a druhá věc je, že on vlastně běhá na ty trávě. Teď, co myslím, ty nohy jsou nejdůležitější. To znamená, ona ani běhá, ona je měkká, ona není jako, když běháte na antuce nebo na tvrdém. Ona, ta tráva pořád máte jako pocit, že jste na nějaký měkký, jako, nechci říct močále, to zase ne, jo, ale prostě ty nohy se chovají jinak, jo. Protože ta noha, to chodidlo vlastně na ty trávě trošičku jako povolí, ale zase ne úplně, jo. Když to na ty trávě vyloženě můžete klouzat, jo. Při každém úderu se malinko můžete doklouznout vlevo vpravo, prostě jak člověk potřebuje. Takže vnuk má ambice si jak jednou zahrát Wimbledon, nebo jen tak? No to nevím, ale teď hrál nějaký svý turné první a už něco vyhrál, nějaký zápasy a je šikovný, má dobrý nohy, běhá a tohle. Ale, taky Honza. Ale taky Honza, tak já mu říkám Jan Kodeš čtvrtý. To je se vždycky ptají, tak mu říkám Jan Kodeš čtvrtý. Ale já nejsem takový ten typ jako otce, který prostě jako hned říká, hned budu říkat, jaký je talent a že bude výborný. Hlavně to baví, to mě těší, že to baví. No a potom máme pokud je vnučka Klára ještě, ty už je 17, ta hraje taky turnaje už, jo, takže a taky docela hraje dobře, docela slušně. Teď vyhrála krajský převod ve čtyřhře, že jo, s nějakou holkou a to, takže, jo. Ale takových, jako je, ona je hodně, že jo, no. A těch kluků, jako mu mají taky hodně. Takže v těch dětech, hlavně, aby měli mládí nějaký, aby je to bavilo a prostě tak, no. My jsme se ještě mohli vrátit k tomu 73. Tam je samozřejmě ta známá aféra Pilič, bojkot od některých hráčů, asi 70. Poblázněný lidi od ATP vlastně jakoby
nehráli, nenastoupili. Já vím, že vás to téma jakoby rozčuje, ale asi nejde nezmínit. Ale ne, tak ono mi to jako nerozčiluje, já si na to pamatuju docela dobře. Ono vlastně to vzniklo tím, že Pirič nenastoupil v Davis Cupu někde ve Splitu, nebo kde to hráli. S Novým Zélandem tuším, že hráli. Prosím? S Novým Zélandem. Novým Zélandem nenastoupil. No a teďko prostě ta asociace mu dala distanc, jako prostě se strašně se pohádal tam, no a asociace chtěla po ITF, aby prostě ho mohl taky distancovala na nějaký turnaj a tak dále a tak dále. No a Pilič, protože měl ty známosti, protože on hrál v tom Handsome Eight, což byly ty profesionálové, že jo, tak tam začali prostě dělat takový přípravy a ten tam už se jako vznikla ta ATP v roce 72 na US Open, tak začali říkat, no takhle nemůžou zacházet, ta ITF nemůže s náma takhle zakazovat, tohle, ale oni vlastně ten bojkot, vlastně oni bojkotovali Wimbledon, soukromý turnaj, vlastně soukromý, ne, teda privátní klub, ale ten s tím neměl co společného. Ten privátní klub, protože ITF byla tou organizací, která vlastně toho Piliče jako měla potrestat. No. No a já se pamatuju, že my jsme trénovali za Londýnem, já jsem byl mimo a jsem v Londýně nebyl a ty některý ty hráči se tam scházeli a furt se tam hádali a furt na sebe křičeli. No a my jsme hlavně, některý z nás nebyli členové ATP. Rumun Astas nebyl člen, Borg nebyl člen, Connors nebyl člen, já jsem nebyl člen. Prostě dalších asi, já nevím, 30-40 hráčů jsme nebyli členové ATP. Tak jsme si říkali, no tak ATP si tady dělá nějakou svoji politiku, ale proč my máme, co máme, že jo? No a mě nikdo nevolal, nikdo mi ani neřekl, hele pojď a... zúčastní se bojkotu nebo podepiš něco, nikdo mi nevolal nic, no a najednou druhý den se dovím, že prostě udělali vylosování a že prostě jsem nasazený jako dvojka. Že jo, a jinak bych byl nasazený jako, já nevím, dvanáctka nebo já nevím, řeknu příklad. Jo. No a tím to pro mě jako skončilo. No, ale samozřejmě to bylo v době Queen's Clubu, tohle ty všechny jednání a tak dále, že jo. A ten Queen's Club vyhrál Jimmy Connors, já jsem ho nehrál, ale všichni ty ostatní ho hráli, že jo, ten Queen's Club to byl prostě, to byl jako takový turnaj, že když někdo vyhrál Queen's, tak prostě to byl jako vlastní hlavní favorit, že vyhrál Wimbledon, jako se to stalo v minulosti, jo. Když Becker vyhrál Queen's, tak vyhráli Wimbledon, když ten vyhrál Laver Queen's, tak vyhráli Wimbledon, takhle to většinou bývávalo, že jo. No ale některý hráči to nehráli, já jsem Queen's se rozhodl, že hrát nebudu, protože jsem se chtěl jako nadržet a abych byl jako odpočatý na to, tak já jsem byl v Londýně a už jsme tam trénovali 10 dní předtím, ale nehrál jsem ten Queen's, protože já jsem Queen's neměl rád z toho důvodu, jak začalo pršet, tak se hrál na dřevě. Jo, já jsem si říkal, tak já budu hrát Queen's, já budu hrát na dřevě, tak jsme jeli za Londýn a tam vlastně byl travnatý kurt, který vlastně přes jednoho známého, oni to tam nalajnovali, on to byl vlastně takovej zelený, jako spíš tráva byla, ta plocha byla docela veliká a byla spíš jako na kriket. Jako, to bylo ale, přes pana Weinera? No, to bylo přes pana Weinera, který tam vlastně v tom Wargrave, to je od Londýna asi 3/4 hodiny autem, no a tam je takovej sporting klub, jako místní, kde hrajou ty krikety a různý tyhle ty věci, no a ten správec, on vždycky se domluvil s tím správcem, že on to nalajnoval jako na tenis, že jo, udělal tam sloupky a my jsme tam hráli. To jsem tam ještě hrával s Holečkem, se Zedníkem, s Pálou a my jsme tam trénovali, že jo. No a během toho Queensu a během toho našeho tréninku, my jsme ani neměli žádný zprávy, protože jsme byli tam a ono tohle. No ale pak samozřejmě, když jsem to vyhrál, jako když jsem to vyhrál ten turnaj, že jo, tak po zápase za mnou do šatny tenkrát přišel Fred Perry a sundal si kravatu svoji wimbledonskou, teď mi ji dal a řekl, Jan, ať hrál ten nebo nehrál, Wimbledon nevyhrál nikdy slabý hráč. Prostě. Dal mi to, jako mi pogratuloval a tak dále. No a teď samozřejmě vznikly takové ty polemiky, protože bylo to prostě, polemiky vznikly proto, protože jsme byli vlastně dva hráči, kteří byli ve finále ze socialistických zemí. Že jsme byli vlastně řeknu, dva hráči z východu. Že jo? Kdybych já býval hrál finále s Taylorem, a ne semifinále, nebo kdybych to finále nehrál
hrál s Connorsem nebo s Nastasem, tak to moje vítězství bylo brané trošičku jinak. Jo. A tím, že to byl Metrevely, tak to jo. Jako schadovali. A, tak a rok předtím, když byl rok 72, tak hrál v finále Smith porazil Nastaseho. A všichni ty profíci, co nehráli v roce 73, nehráli v roce 72. Protože já jsem byl v semifinále a prohrál jsem se Smithem ve čtyřech setech. Jo. A nikdo neříkal Smithovi, hele, on vyhrál, protože nehrál Newcomb, a protože nehrál Laver, a že nehrál tenhle, a že nehrál ta. A to nikdo neříkal. Ale v tom roce 73 prostě to tak bylo. Jo. A teď se to stalo. No. A teď samozřejmě, a teď některý hráči potom jako koukali na mě, jako, že jsem jim... Že jsem, kokas. No, že jsem byl jeden z těch, který jako nešel s nima. Jo. Ale na druhou stranu, druhý den jsem dostal z Bostonu telegram od Stan Smise, který mi dal rok předtím a napsal mi Jan, great win, doesn't matter who play or who didn't play, great win, congratulations, že jo. Mi zase Smith pogratuloval, že jo. No a pak přišel ten za dva měsíce ten US Open, kde jsem byl znova ve finále, kde hráli všichni a teď se najednou ukázalo, že ty kluci, co hráli ve Wimbledonu, se dostali daleko, že jo. Dostal se daleko Connors, dostal se daleko i ten Metrevely, dostal se daleko Armitage, všichni se dostali někam do 16, do 8 a tak dále. Takže a najednou prostě tam to jako utichlo, jo. Tam jsem přijel na ten US Open a teď kolem první kolo jsem, teď nevím, myslím, že jsem měl McManuse nebo koho, a teď všichni v aparáty, všichni wimbledonský vítěz, teď se těšili, jak prohrajou v prvním kole, no ono se to nestalo, že jo, no a teď jsem postupně začal kosit, že jo, prostě, no a hlavně tam byl ten zápas potom s tím Smithem v tom semifinále, že jo, kde jsem porazil Smithe v semifinále v pěti setech, porazil jsem Newcombem v pěti setech ve finále, kde to bylo ze dne na den, nebyla tam den pauzy, byl jsem utáhaný, byl jsem těžký zápasy předtím, Australan Alexandra a prostě další, Borg prohrál s Piličem, já porazil Piliče, že jo, prostě, takže a potom najednou všichni jako, potom jim jsou, začal být klid, jako začal být klid, no ale jako člověk tohle, ono, když se páte do minulosti, oni třeba říkají, že ten Ivon Petra, který vyhrál v roce 46, těsně po válce, tak říkají, no, on to vyhrál Ivon Petra, protože někteří hráči nemohli hrát, jo. To jsou vždycky takový prostě, to je, ale na druhou stranu, já jsem vyhrál 7 zápasů, vylosování bylo 128, byla to práce, všechno to vyhrát, nikdo mi to nedal zadarmo, když jsem hrál s tím Inde Mukherjeem nebo s tím Armitrážem, to byly prostě to pak ten zápas s tím Taylorem, že jo, prostě a tak dále. Samozřejmě Angličany to strašně bolelo, protože oni si představovali, že to ten Taylor vyhraje, že jo, že bude Taylor, že to vyhraje, on člen klubu a tak dále, nevyhrál, že jo. No takže, co k tomu říct? Tam vás jako, před tím zápasem s Taylorem rozehrával ještě nějaký jiný Brit, jako že jste ho dal nějakýho leváka. Jo, no to byl který, problém, no to byl no. Trošičku problém, to byl trošičku problém, protože oni odjeli všichni jako prostě z našich, že tam nikdo nebyl. No a teď naštěstí tam zůstal tu z druhým týdnu se hrál turnaj veteránů. Jo. A tam hráli prostě takový ty jako Bergelin a dokonce si myslím, že i Drobný ještě dal tu čtyřu, Fraser a nějaký tyhle ty a tak. No a já po zápase s Taylorem jsem furt si říkal, sakra, kdo by si tak jako se mnou zahrál, no. Tak on tam byl ten, on se jmenoval John Page, to byl Angličan, který jako byl dobrý, který byl mezi prvníma šesti v Anglii, že jo, dokonce snad možná hrál jednou i Davis Cup. No a jeho táta byl v Bordu, jako toho All England klubu a já za ním jdu a říkám, hele John, já mám Kurt, pojď to zaservíruješ mi nějaký levácký servizy, prostě jako tohle, abych prostřel, hraju zítra s Taylorem, jsem nefám. A on říkal, jo, jo, já se tomu klidně rád půjdu hrát, no tak se mnou šel, servíroval na mě ten levácký servis, já byl spokojený, že jo, prostě to. No a pak mi říkal, prosím tě, hlavně ale neříkej, ať se to můj táta nedoví, protože ten by mě zjezdil, že jsem s tebou hrál, jo, ale on se ta starý pej, se to pak stejně dověděl, ale až časem se to dověděl, že, jo, že mě rozehrá. No ale horší to bylo s tím Metrevelym před zápasem. Protože před zápasem s Metrevelym, já jsem byl tak utahaný po tom Armitrážovi, protože to byl pětiseťák, to bylo 8-6 v pátým, nebo 7-5 v pátým, a potom Taylorovi, což bylo vlastně taky úplně v pětisete,
Tak já jsem vlastně se rozhodl, že netrénuju, že nebudu trénovat, že se budu jenom rozehrávat, cvičit, že si dám sprchu, tohle, protože nejhorší ve Wimbledonu bylo, že jenom dojít ze šatny na ten Arangi Park, což bylo nějakých 500 metrů, a tam a zpátky, a tohle to člověk, jako, myslím, jako před zápasem rozehrát, jo. Tak jsem si řekl, že před zápasem, před finálem s Metrevelem, že prostě se nepůjdu rozehrát, jo. No a teď přijedeme tím autem do toho Wimbledonu. Zápas byl ve 2 hodiny, jako vždycky finále ve 2 hodiny. A teď koukám a tam na ty dvojce trénujeme Trevely. A teď najednou to na mě spadlo, jako najednou jsem si řekl, on trénuje. Já musím taky si jít zahrát. Jako teď jsem najednou dostal takový ten moment, že jasně, prostě... Panika. Je panika. Jo, když si nespinknu aspoň 10 minut, takže prostě musím pro to udělat všechno. Tak jsem přišel do šatny a teď končili veteráni nějakého debla. A ten Vic Seixas, který vyhrál Wimbledon v roce 1953, tak zrovna dohrál. A já tak jako chodím a to my jsme se znali tak jenom, ne úplně tohle, a já mu říkám, Vic, hele, ještě seš tenisovým, než pojdeš do sprchy, pojď tady na kůl 2, ten je hned vedle a dáš mi pár servisů, jenom 10 minut. A on říkal, to já nemůžu, a teď se mi kroutil, teď nechtěl. A, to, jako, no a nakonec jsem ho umluvil a šli jsme na ten kurt a on byl chudák, tak strašně nervózní, že nemohl vlastně ten servis dát, jako, tak, ale dal pár servisů, já na tom kurtě byl, zahrál jsem pár balónů, že jo, a šli jsme a šel jsem na ten kurt a hned jsem se chyt, začal jsem hrát dobře, vyhrál jsem první se 6-1. No a po zápase ten Vic se ještě za mnou přišel a říkal, víš, já jsem se tak modlil, aby si dobře začal, protože to je strašná zodpovědnost rozehrávat hráče, který jde na finále Wimbledonu. A já bych prostě, pro mě by to byl celý život, bych si to vyčítal, kdyby ty si nastoupil a třeba prohrál první set, jo, a prohrál ten zápas. Kdybych vyhrál první set a pak prohrál, to už by mu nevadilo, jo. A říkal, no ale on dneska se dožil 98 let, on ještě žije. Fakt? No, on ještě žije, nebo 99 je mu letos. Aha. No, letos. A jste v kontaktu furt? No, tak psal jsem mu nějaký takový, jako tohle. To je hezký. Je na vozíčku, prostě mám fotku jeho dokonce, že jo, z letošního roku. No, tak na to vzpomínám. No, ale to byla věc, no. Tam je zajímavý, tak, jako, když... To jsou všechno takové vzpomínky, které jsou kolem. Jo. Jasně. No, a nebo ještě řeknu jednu vzpomínku, že s tím Vijay Admitrážem, když jsem ho breaknul v tom posledním setu, tak jsem měl výhodu na jeho servis a to bylo za stavu těch 8-7, že jo? Pak už jsem to doservíroval, tak vlastně jsem to vyhrál prohozem po lajně backhand, kdy jsem běžel do strany a teď jsem zadrhnul tou nohou a teď jsem tušil, že si jako udělám výrod, protože ta noha se mi zašprajcovala a já prostě jsem, já už jsem si tenkrát tejpoval ty nohy, už jsem si je vázal kotníky. A věděl jsem, že ten obvaz, že bude držet, že to nebude úplně, ale že si to asi pochroumám. A abych ten prohoz vůbec dal, tak jsem to risknul a prohodil jsem ho, ale zvrk jsem si tu nohu. Jo. No a po zápase samozřejmě noha mi začala otejkat a tak dále a tohle. No a teď oni to hlásili na BBC, hlásili, že Kodeš po zápase s arbitrážem, že má oteklou nohu a že je zápas s Taylorem a že teda jako má den volno, ale že tohle. No a teď najednou se mi, protože to hlásili v rozhlase, tak se ozval nějaký člověk, který mi chtěl pomoct a řekl, že když dostanu do areálu, takže mi pomůže, že má Diapols, jmenovalo se to Diapols, něco jako takový, jako DD proudy, něco jako takový, přišel jsi, tak já jsem to zařídil, oni tam přijeli a dal jsem nohu nahoru a oni mi dali nohu mezi takový dvě destičky, jako, a pouštěli mi tam nějaký takový něco jako u nás, takový nějaký ultrazvukový tohle, což pomohlo, jako, že prostě to nějak neoteklo to tolik, nebo prostě trochu mi to pomohlo a druhý den znova. No a to se pamatuju taky, že to bylo halo kolem toho, že jo, takový, protože dostat do Wimbledonu člověka zvenku, jo, to prostě zase to bylo taky. A to se všechno zařizoval vy osobně? No ne, to jsem volal tomu Milošovi Weinerovi a řekl jsem to, že musel jsem na toho Gorinže, to byl tenkrát ten, chairman celého Wimbledonu, ale takový ten provozní tam, že jo, tak museli ho, já jsem mu vlastně musel dát lístek, aby on do toho areálu mohl.
mohl. Vlastně jsem sehnal lístek a tím pádem se tam dostal. Jo. Takže pro mě už byl jenom problém ho dostat do šatny, což to se povedlo. Jo. Ale jinak do areálu bych ho nedostal, kdyby nedostal lístek na zápas. Protože ten den jsem nehrál, že jo? Hráli ženský, nebo jak to bylo, že jo? Prostě tam, no. Takže jsem musel sehnat lísky, a což jako, zase úplně takový problém nebyl. No tak to jsou takový ty vzpomínky, co se děje kolem, no. To jako vždycky, to si člověk na tohle vzpomíná, no. Asi musí být i silný takový to pnutí předfinálový, že se utkali dva sportovci jako ze východního bloku. Hlavně byl na mě strašný tlak, protože ve finále ještě řekneme, že jste hrál s Alexem Metrevelim. No právě, to byl pro mě hrát s Metrevelim bylo horší, než hrát s kýmkoliv jiným. To říkám úplně na rovinu. Hmm. Protože my jsme se potkali v roce 64 v Vyši, kde jsme hráli Galeu, k finále Galeáku, a já jsem tam s ním prohrál ve 4 setech. A od té doby jsem s ním prohrál potom v Moskvě, v jednom Davis Cupu, v druhém Davis Cupu. Já jsem vlastně, moje skóre s Metrevelim před tím utkáním bylo 2-7. Dvakrát jsem ho porazil a 7krát prohrál. Samozřejmě z těch 7 proher byli některý jakoby z dorostu a z juniorů. Ale nicméně, prostě on věděl, jak na mě má hrát. Já jsem s ním hrozně nerad hrál, on byl strašně chytrý hráč a prohrál jsem s ním na Štvanici ten Davis Cup. To byl rok 71, kde jsem měl 2-0 v pátým, prohrál jsem, a v roce 70, to jsem vyhrál Paříž, jsem s ním prohrál v malý sportovní aréně v Moskvě Davis Cup. Že jo? A pak v Doněcku. Jo? Takže to už bylo v malý sportovní aréně, v Doněcku a na Štvanici. 3 Davis Cupy jsem s ním prohrál. To je neuvěřitelný, ten pamatovák. No, pamatuju si to samozřejmě. To si člověk pamatuje. A my jsme vlastně oba ty zápasy v tom Rusku prohráli a na Štvanici jsme ho vyhráli, ale já jsem prohrál s Metrevelim. A to byly úmorné zápasy, potom ale ten rok, co byl ten Wimbledon, jsem ho porazil 2krát v Clevelandu, v hale, a ve Vancouveru v Kanadě. To byly ty 2 zápasy, které jsem vyhrál. Jo. No. Jo, a ještě jsem ho porazil v Římě, takže 3krát, takže 3-7 to bylo, ne 2-7. No, takže jsem to měl před tím Wimbledonským tím, jsem to měl 3-7, takže jako, a prohlásím s ním i ve Wimbledonu. To bylo po vítězství na Roland Garros 71, jsem hned v prvním kole ve Wimbledonu vlastně prohrál na dvojici v 5 setech, v prvním kole jsem dostal Metrevelim, no, prostě, já prostě tenkrát prostě, on nebyl nasazený, že jo, a jsem ho vyfasoval, no a pamatuju si, že to bylo 3-3 v pátém, on dal 2 prasata na můj servis a prohrál jsem 6-3 v pátém, nebo 6-4 v pátém. No takže i na ty trávě jsem s ním prohrál. Že? Takže jako pro mě Metrevelim jako byl jako těžký zápas, jako já řeknu pro Borga Connors, nebo pro Connorse Borg třeba. Jo? Pro mě to bylo, on byl o 2 roky starší, že jo, a byl to vlastně, jak se říká, rival. Byl to rival, jako byl Nastase můj rival a Orantes, tak i prostě Smith, tak i ten Metrevelim byl rival. Jo. Určitě to ještě byl jako ten politický kontext. No a to bylo další. No, protože když jsme hráli na Štvanici 71, že jo, tak prostě tak samozřejmě potom 68, ten tlak, a teď jsem dostal několik telegramů a zpráv, no přeci nenecháš vyhrát Rusa Wimbledon, a on byl Gruzínec přitom, no, přeci nenecháš vyhrát Rusa Wimbledon a tohle, to tamhle. No a jediný, co mě právě utěšovalo nejvíc, že i All England Club, ty všichni fandili mě, protože jsem porazil toho Taylora. Že jo? To je jako, protože... Byl snesitelnější, že ano, prohrál Miláček, vítězem, Miláček Taylor prohrál s vítězem, jo? Tak to prostě jako pro ně bylo to. A hlavně den před tím, po zápase s Taylorem, byl v televizi na BBC takzvaný Match of the Day, vždycky se tam, a tam se vždycky sešli ty experti. Mm-hmm. Ten hlavní komentátor BBC, a měl tam Jack Kramera a měl tam ještě někoho, a teď oni tam rozebírali ty zápasy, že já jsem porazil toho Taylora a že ten vlastně ten Metrevelim porazil toho v semifinále toho Jean Mayera, co porazil Nastaseho. No a tak já na to takhle koukám a teď on se obrátí na ty 2 a říká, no a teď prediction, kdo vyhraje to finále? A oba řekli Kodeš.
A to mě strašně udělalo. To mi udělalo dobře, protože oni oba řekli, že vyhraju. Jo. A teď já jsem si říkal, no tak oni to řekli, tak prostě to jako, tak asi musím vyhrát, nebo asi jako prostě to mě strašně povzbudilo. Hlavně od toho Kremla mi to povzbudilo. No, že prostě vyhrajou to. A oni říkali, on se ptal, proč? A oni řekli, protože Kodeš už vyhrál dvě Roland Garros, má zkušenosti z finálí Grand Slamových turnajů, už v roce 71 byl ve finále US Open, kdežto Metrevely nebyl ve finále na tom Grand Slamu. A on v podstatě pro něj to bude jako větší, jako by řekl, jako, no, větší occasion, to znamená, bude to strašně velká příležitost, bude to pro něj jako hodně důležitý, až moc důležitý, takhle. A to, že třeba nebude tak hrát. A pravda je, že on ten zápas začal špatně, což byla pro mě výhoda, že jsem ho break rychle a on se chytá až ve druhém setu, druhý set byl 9-8, že jo, protože tiebreak byl ve stavu 8-8. A ten tiebreak, kdybych prohrál, tak to bylo velice nepříjemné, kdyby bylo 1-1 na set. A tím, že jsem vyhrál ten tiebreak na 2-0 na sety, tak už prostě jsem si říkal, máš 2-0 na sety. A i když jsem dostával křeč za stavu 4-2 ve třetím, jsem dostával křeč do nohy, tak jsem to maskoval furt, jo, tak prostě jsem to dorazil. Ten kotník vydržel? Kotník byl OK, ten jsem zavázal, kotník nebyl dobře. Když ten kotník, když máte jenom pohmožděné, když se nenatrhne, nebo když nepraskne pouzdro, když praskne pouzdro, je konec. To je nabide, to je prostě vyteče krev a tohle. A když se natáhne ten úpon, tak prostě to ještě jde, jo. Tak se to dá. Jako, no. Když vám řeknu 5000 liber za vítězství ve Wimbledonu, tak dneska se tomu lidi smějou. Já, je to pravda. Tenkrát to, no, 5000 na tu dobu asi to nebyly špatný peníze, že jo? Ale, no, ale bylo to stejně, bylo to hodně slabý, protože jo. Na US Open byly větší než ve Wimbledonu. Jo. Takže časem, Američani vždycky chtěli, aby ty peníze tam byly vyšší než ve Wimbledonu, protože tím říkali, že US Open je důležitější než Wimbledon. To je takový souboj rivality mezi těma dvěma Grand Slamama, protože tu Paříž pořád brali, to je Antuka a to jako a tohle. Protože tenkrát se hráli 3 Grand Slamy na trávě, že jo? Takže to brali, že prostě Wimbledon a US Open, to jsou ty dva největší turnaje a tohle. A to je přesně to, co mi říkal Rod Laver. Ten mi říkal, pokud se prosadíš na trávě, tak tě nikdy nikdo neuzná. Takhle mi to řekl. A měl pravdu. A já proto jsem začal, já jsem se začal o tu trávu zajímat a začal jsem prostě ty voleje a tohle, protože já si osobně myslím, že jsem to vyhrál returnem a volejema. Protože já jsem měl velmi dobrý return a voleje. A ty voleje, hlavně ty první voleje, rozehrávací voleje, kterým dáte první servis, první volej do hloubky a on potom, a pak jsem zabil ten další volej smeč. Takže, protože já jsem nebyl servisman, abych odserviroval jako Sampras, že jsem dal 3S za sebou, nebo backer. Já jsem si to musel uhrát v poli, jako jo. No, což prostě si to museli uhrát, jako i ten Agassi si to takhle musel uhrát, že jo, v poli, když prostě hrál tenkrát, myslím, že porazil Ivaniševiče, nebo koho, já už teď nevím. Říkám to dobře? Já myslím, že jo, ale nechci. Nebo Ivaniševič porazil Agassi, jo, ale jsme to nepopletli. Nevím. Ale vím, že že si to musel spole vyhrát i Connors. Ten taky neměl žádný velký servis. Connors taky neměl obr servis. Prostě ještě tyhle ty servis méně jako Sampras a jako byl prostě tyhle ty. Becker, tak ty, jo, no, McEnroe a to, tak prostě přeci jenom a ty trávě, ten servis jim daleko víc pomůže, pokud tam nedojde k nějakému kolapsu, že dávají double foley nebo prostě tak, to se stává, že jo. Že se jste servismen a dáte dva double foley za sebou a rozhodne to zápas. Jo, to a jako. Doma třeba nějakou ještě raketu, ze kterou jste vyhrál ten Wimbledon, nebo no to nějaký mám, boty, samozřejmě. Tričko, to něco mám, máte schovaný? Oboje, to mám, jo. Samozřejmě tričko i raketu mám. Fakt? No to je jasný, to mám zarámovaný. A pohár máte? Pohár mám, tu kopii mám taky, všechno mám. To jsem tenkrát, dostal jsem tenkrát 3 poháry. Tenkrát se dávali 3 poháry. Dostal jste pohár takzvaný Renshaw Cup, pak jste dostal pohár President's Cup a pak jste dostal All England Club pohár. A ten All England Cup pohár, to je ten zlatý a tam ty dva jsou stříbrný.
A dneska dávají jenom jeden, ten zlatý, a ty další dvě kopie, ty tam jsou v muzeu, ale Drobnýmu dávali ten President's Cup třeba, tak s takovýma ušima, stříbrné, když máte fotku Drobnýho, tak on nemá ten zlatý. S tím nahoře. No, takže ten prostě měl taky jiný. A tenkrát prostě byla doba, kdy ten vítěz dostal všechny tři ty poháry. Hmm. Protože ty poháry vlastně šly za sebou, že nejdřív byl ten Rinshaw Cup se dával, pak se dával President's Cup a pak tamten, tak oni dávali tomu vítězi pak všechny tři kopie. A to dělali jenom určitou dobu. Mám štěstí, že jsem dostal všechny tři. Tak to na to je hezký za jednu výhru, tři poháry. No, tři poháry jsou to kopie, ty malý, oni jsou to ty malý kopie, no, takže, ale tak samozřejmě, no, tak jako. Jsme se zbavili o těch Rusech, co vy jste zažil, Metr Veliho, jak se teď díváte vlastně na to, že po ročním distancu zase budou moc ruští tenisté a běloruští tedy startovat ve Wimbledonu. Já řeknu takhle, já mám na to názor, já jsem Kuberten. Já tvrdím, že prostě olympijské hry byly dělané proto, aby se stmelovaly národy prostřednictvím sportovců. Jo? To znamená, olympijské hry mají být apolitický. Jo? A to, že politici nejsou, bych řekl, nejsou natolik fundovaní, aby dokázali vyřešit tenhle ten problém celosvětový, tak najednou prostě chtějí prostřednictvím sportovců prostě si nějak, jako mi to připadá, pomáhat. Jo? Hmm. Teďko, co jsem objevil v novinách, že mají sportovci podepsat nějaký papír, s čím souhlasím, s čím nesouhlasím, mně to připadá trošku směšný, protože vy můžete něco podepsat a přitom si můžete myslet něco jiného. To prostě není... připadá mi to takový neadekvátní. Jo? A já si myslím, že se ten sport jako takovej naopak má využít k tomu, aby prostě došlo k tomu stmelení mezi těma lidma. Hmm. A ne, protože tady mě to připadá, že tím, že se to neustále probírá, že vzniká větší a větší nenávist. A že když se ta nenávist vlastně neustále podporuje, tak je to pořád horší a horší. Hmm. No, tak já a Wimbledon loni, nebo to, co se stalo s Djokovicem v té Austrálii, já jsem s tím vůbec nesouhlasil, to, co se stalo s Djokovicem v té Austrálii taky, protože některý lidi se na to dívali tak, že řekli, že kdyby to nebyl Srb, a kdyby to byl kdokoliv jiný, takže mu ty víza tam udělili, když tam přijel, dali by ho do karantény a to vízum by mu dali, protože rok předtím tam hrál vlastně, jo, taky byl v karanténě a dali to vízum a oni ho poslali zpátky. Jo, a potom jako se začalo říkat, no, kdyby nebyl Srb, tak to udělali, ale protože mu chtěli dát najevo, že si nemůže dělat, co chce a takovýhle tohleto. Tak to já prostě úplně mě to nelíbí se mi to, protože já se vžívám i do toho, do těch kluků, ať jsou to Srbové, Ukrajinci, Rusové, Američané, Australané, ty kluci jako prostě, to, že si vyřizují účty, já řeknu politici mezi sebou, který mají určitou v sobě určitou, bych řekl, nádech takový ješitnosti, protože to je, můžeme se bavit o tom, jestli je to prezident Trump, nebo jestli to je prezident Putin, nebo jestli to prezident Biden, nebo jestli to Francouz, že jo, prostě to. Tak tam samozřejmě jsou určitý prostě protiklady a různý ty, ale prostě ty sportovci se o to příliš nezajímají. Teď na druhou stranu vám někdo řekne, no, tak by se měli o to zajímat. Jo? No ale teď vzniklo k hádce mezi tím Chorvatem a tím Ukrajincem, jo? A ten mu přeci nadával, že hrál nějakou exhibici, já nevím, jestli víte, o koho šlo, Dolgobolov a... Jo, ty Psarevičak hrály v Rusku... Hrali v Rusku nějakou exhibici. Jo, ten Laszlo Dzsere a tyhle ty... Něco tam hrál nějakou exhibici, no a on mu volal, protože to byl kamarád. A řekl mu, hele,
Řekl mu, hele, ty jedeš do toho Ruska, jak můžeš jet do toho Ruska? Ty bys to měl jako, ty bys měl jako to bojkotovat a kvůli nám, Ukrajina, tohle. A on mu na to řekl, no hele, a kde ty jsi byl, když bombardovali Jugoslávii, nebo když bombardovali Srby? Proč ty jsi taky neudělal něco pro to, aby to nebylo? Že jo? Takže ono to je všecko je to takový složitý. Jo? Já jsem proti válce. Kdybych mohl udělat to, že tady takhle klepnu do stolu a válka zítra nebude, tak by byl nejšťastnější člověk. Jo. Ale prostě neustále řešit to, kdo za to může. Jako prostě, a kdo je víc vinen, jestli je víc vinen onen, nebo tamten, nebo tohle. To je jako v manželství. Oni jsou vinní trošku oba. Vždycky jsou v tom trošku namočený oba. Někdo víc, někdo míň. Ale můžou za to trošku v obě strany, protože ty obě strany už předtím, než ta válka vznikla, měly ty velké problémy. A tím já narážím třeba na ty minské dohody nějaký, které byly. Já tam nebyl, já nevím, co v těch minských dohodách bylo. No a teď něco říká jedna strana, něco říká druhá strana, ale vlastně oni se na to vykašlali. Po těch minských dohodách to neplnila ani jedna strana. A kdo za to může? Kdo jako prostě tohle? Já nevím, já nejsem politik, jasně, abych prostě tohle nějak dokázal rozhodnout. Každopádně bych si přál, aby to nebylo. No. Ale uvidíme, co bude v roce 2024 v té Paříži. No. Asi půjdeme ještě k letošnímu Wimbledonu. Vy se vždycky těšíte, že chcete, aby zůstalo vždycky co nejvíc Čechů jako soutěži, určitě, než přijedete. Jak vidíte teď před tímhletím turnajem relativně české šance? Karolína Muchová zahrává skvěle, Petra teďko vyhrává. No já, turnaj. Já totiž nemá cenu být příliš velký optimista, protože každý ten turnaj je jiný, že jo. Ta atmosféra je jiná, ten povrch je jiný. Jako já samozřejmě si myslím, že Petra Kvitová tím, že ona je vlastně, jako by dalo říct, travařka, takže ona umí na ty trávě hrát, takže má největší šanci. Netvrdím, že je favorit toho turnaje, ale prostě ona ví, jak na ty trávě se hraje, to se nezapomíná, ona vlastně si vzpomene na ty dvě svý vítězství, takže ta šance tady je, to je určitě. No, Karolína Muchová hrála přeci ve Wimbledonu, porazila tam Plíškovou, prostě taky hrála. Byla čtvrtfinále ze tří účastí. No, taky hraje na tom dobře, zřejmě jí to na tom baví a tak dále, takže není bez šance, jo, není bez šance. Ale naše holky tam vždycky něco uhrály. Strýcová byla dokonce v semifinále. Teď ta Bousková, loni byla takže naše ty holky tam vždycky něco udělali, že jo, takže já věřím, že v druhém týdnu je uvidím, no, že se na to těším, že prostě, protože jinak, když tam člověk nevidí ty hráče na konci toho turnaje, tak je to takový smutnější a já jsem byl zvyklý, že vždycky v těch čtyř hrách tam někdo bude, vždycky, že hrála Suková, Novotná, tak vždycky byly semifinále, vždycky byly ve finále, že jo, prostě tohle, no teď ta Krejčíková Bára s tou Syniakovou, taky tam prostě pravidelně byli, a že jo, tak aspoň kdyby nebylo to, uvidíme. A já doufám, že ta Kateřina Syniaková, že už je v pořádku, já to nevím, ona s tou rukou má nějaký problém. To asi není úplně dokonalý. No není, no, takže nevíme, jak to bude, jestli budou spolu hrát vůbec ty dvě Bára s tou. Teďko hráli rozděleně. To je na jiném turnaji. No, oni hráli každá někde jinde, no, a takže teďko třeba se v tom jménu asi budou hrát spolu, ale takže samozřejmě bych se na to těšil, byl bych rád, kdyby jako prostě to bylo. Poslední věc, myslíte si, že Djokovic může prohrát s někým? On tak může určitě. Jasně, samozřejmě, že může, ale že se to stane. prohrát určitě může, ale jak říkám, ta motivace je obrovská, že jo, teďko, aby se vzdálil v těch počtech Grand Slamů a je to jeho vlastně, vyhrál to loni, že jo, je to vyhrál po osmí jako Federer. No, ale on je hlavně je teďko, bych řekl, jako že on překonal to období, který ho strašně bolelo, jo. A ono ho bolelo i po stránce psychologický, jo. Z Austrálie mě poslali domů, nenechali mě hrát US Open. Loni mi nedali body za Wimbledon. Nemohl jsem hrát Indian Wells, že jo, nemohl jsem hrát Miami. Přijel jsem do Monte Carla, prohrál jsem v prvním kole. Přijel jsem do Říma, prohrál jsem ve čtvrtfinále. A teď on překonal tohleto, takže on je teď, podle mýho názoru, spokojený člověk. A on, kdyby to nevyhrál, ten Wimbledon, tak se vlastně nic nestane. Jako v zásadě.
On zase se mu nic nestane. A on to vyhrál tolikrát, jestli to vyhrál 8krát, 9krát. On bude hrát, podle mého názoru, v klidu. On bude hrát v klidu. Má ty zkušenosti. Takže já si myslím, že to vyhraje. Já si myslím, že to vyhraje. Na druhou stranu je tady šance, že jo, na kalendářní Grand Slam. No, to je další věc, no, to je další věc. Ale tam je důležitá ten tlak, který na něj byl. On už překonal ten tlak a ten na něj byl teďko v ty Paříži veliký, že jo, protože po těch prohrách ještě navíc, jo. Teď on taky prohrál s tím Jirkou Veselým v tom Monte Carlo před dvěma lety, nebo kdy to bylo třima lety. To byla Dubaj, podle mě. Ne, Monte Carlo s ním prohrál. Ano, na Antuce, ale to už je třeba 10 let, nebo takhle. To už je 10 let. No, ale že prohrál takhle, že jako někdy jako se to projeví, takže jako nebyl jako to, ale i když se mi... A na tři vítězný. No, na ty tři vítězný, no ale všichni ty kuci jsou nebezpeční, ten Opelka servíruje, teď máte toho Američana, toho Fritze, že jo, prostě to je, tam je plno těch kluků, ten Alissime a tam je plno kluků, který ho můžou porazit, jo. To je prostě otázka taky trošku momentální indispozice a na ty trávě trošku nějaký šťastný tiebreak, něco někde a tak dále, ale on je příliš zkušený a on strašně dobře returnuje a ten return já považuji na ty trávě za nejdůležitější úder. Protože vy pokud chcete udělat break a pokud chcete vyhrát servis toho druhého, tak musíte dobře returnovat. A ty druhý kuci tak nereturnujou. Oni nejsou schopni tak dobře returnovat, protože to je ta Djokovičova vlastně ta největší zbraň, že on je tak pohyblivý a tak šikovný a vlastně čte ten servis toho soupeře a on dokáže ten balon dostat zpátky. A jak ho dostane zpátky, tak už je ten druhý pod tlakem a prostě takhle to je. A on to vytrvale bude prostě pod tlakem, ty hráči s ním budou. Že jo? A když prohraje jeden set, tak se nic neděje a pořád bude jako tohle. No. Jaký by vás nejvíc bavil v finále? Djokovic Alcaraz, který nebyl v Paříži? Já nevím, jestli ten Alcaraz... Já nevím. Ještě moc mladý? Já, no ne, ne jako bylo by to zajímavý. Určitě by to bylo zajímavý, ale ten Alcaraz, já ho viděl v té Barceloně, že jo, jak on prostě to tam taky přepísk, pak nemohl zase, on jako, on trošku mi připadá, že chce hrát takovou exhibici, jako jo. A někdy je to až jako přehnaný, ale možná už zase se tak jako sklidní, jo, on mi připadá, že jako, on je jako takový lev, který vletí do arény, jo, a teď prostě tam běsní, jo, a těžko říct, já nevím, tak jako vylosování, koho bude mít v osmi, koho bude mít v semifinále, že jo? Protože tyhle kluci se nedají, jako ten Zverev a Tsitsipas a to se taky nedají, že jo? To, tak, s těma se musí počítat, to není jako, že budou, že jsou jenom tyhle ty dva. No a teď ty Italové tam ještě jsou, že jo? Tak ten Berrettini, ten nic nehraje teďko, pak je tam ten Sinner a teď je tam z Jižní Ameriky, ten, jak se jmenuje, ten novej kluk nějaký. Moretono nebo něco nějaký odma, teďko někde, nevím, no prostě. Nevím, jestli to je Kolumbiec, nebo Brazilec, nebo prostě Argentinec, jo, já už prostě teďko už to tolik nesleduju, takže ten přehled jako prostě nemám, no, nevím. Každopádně budeme doufat, že uvidíte co nejvíc českých zápasů a že to bude hezký. No to bych si přál, to by bylo hezký, no, to vždycky já to mám rád, tak nějaký junioři tam budou hrát druhým týdnu. No. Pane Kureši, strašně moc děkujeme, že jste si udělal čas a ještě jednou gratulujeme k takovému velkému výročí, 50 let, to je fakt velký, skvělý. Tak hodně zdraví a tě za 60 let zase se potkáme tady. Tak jo, děkuju. Děkujeme.